Takže čau, jsme na Bohnickém hřbitově a je něco okolo 12:30 s tím, že my máme prošlej celý hřbitov. Křížem krážem od zhoradu. Křížem krážem, přesně tak. A není zrovna velký. Nicméně hlavní věci jsme nafotili s tím, že... Máme nafoceno a s tím, že tady vlastně nic není, no. To mluví za vše, prostě no... A mluvili jsme i s místníma a furt takový jako nic tu není, no. Zatím teda je 12:30 ráno, ale podle místních tak prostě maximálně negativní energie. Uvidíme, jestli něco vyleze na fotkách nebo jestli na videu. Tu negativní energii ale můžeme potvrdit dle naší první návštěvy, kdy jsme vlastně neměli žádný záznamovou techniku, jenom diktofon. Tak to byl hnus. Do té doby, než jsme prošli bránou ven, pak se nám docela slušně ulevilo. Ano. Každopádně teďka už je to taky volnější, ale jak říkám, je furt 12:30 ráno, takže do svítání času dost, no, snad ještě něco. Takže zatím čau. Ahoj.